Bohumíně slaví úspěch Univerzita třetího věku. Za přítomnosti rodinných příslušníků zakončilo 17. června letošní studium 24 studentů slavnostní promocí v obřadní síni městského úřadu. Univerzitu třetího věku v Bohumíně provozuje Vysoká škola podnikání Ostrava za přispění města Bohumína a Rychvaldu, která svým seniorům na studium přispívá. Většina absolventů pochází z Bohumína, ale nechyběli také z Rychvaldu. Vyvrcholením jejich snahy byly právě slavnostní promoce. Studenti se během studia věnovali ve 4 semestrech angličtině, právu, umění, ale i výuce počítačů. Na promoci každý úspěšný student obdržel z rukou prorektorky Vysoké školy podnikání Renáty Nešporkové certifikát o úspěšném studiu. Každý ze zúčastněných dostal z rukou starosty města Bohumína Petra Víchy malou kytičku. Studentům rovněž poděkovala i starostka města Rychvaldu Šárka Kapková. Jsem ráda, že tady proběhl slavnostní akt Univerzity promoce Univerzity třetího věku a jsem pyšná, je mi ctí, že máme v Rychvaldě tak aktivní občany, kteří se do tohoto projektu zapojili. Všem přeji mnoho dalších úspěchů, aby získané vědomosti rozvíjeli a uplatnili ve svém soukromém osobním životě. Dnešním dnem se mi to splnilo určitě, ale myslím si, že budu ještě pokračovat, protože se mi to velmi zalíbilo, jelikož jsem se jednak vzdělala a jednak se poznala spoustu nádherných lidí a věřím, že nám to přátelství vydrží. Splnilo se mi všechno bez zbytku a bylo to jednoznačně provětrání mozku. Jelikož už jsem v důchodu, a ten styk s těma lidma už není takový, jak když člověk pracuje, tak jsem čekal i od té školy, že se tam něco nového dovím, naučím a že tam poznám i nové lidi, kteří mají podobné možnosti a zájmy jako já. A proto jsem se jí přihlásil a jsem rád, že jsem to absolvoval a jsem přesvědčený, že by se to mohlo zúčastní i další lidi, aby si získali větší obzor. Motivací tady pro to studium bylo spíš moje zvědavost, koho mohu potkat při studiu a možná i co se mohu nového dozvědět. A mám pocit, že obě tyto motivace byly naplněny až po vrch, protože jsem potkala skvělé lidi a studium bylo opravdu bezvadné. Pro STV Petra Vondráčková, Rychvald.